Pardubice zatím drží pohodový střed tabulky, ambice nicméně mají vysoké a podle toho se v klubu také posiluje. Obě nové tváře spojila s Dynamem osobnost Dušana Salfického, sportovního ředitele klubu. Dušan pozvanil. Zavolal mi Dušan, znám ho moc dobře ještě z dob, kdy hrál v Rusku. Máme dobrý vztah, takže jsem nabídku hned přijal. Ve chvíli, kdy Salfický pomalu v Rusku kariéru končil, ji nyní 36-letý Barulin začínal. A povedla se. Je například mistrem světa z roku 2012 a ještě v roce 2019 chytal utkání hvězd KHL. Barulin se bude starat o to, aby se puky nedostávaly do klece Dynama. Kosticin se je naopak bude snažit posílat do branky hostí. Kromě KHL má za sebou i velmi úspěšné působení v NHL, kde vstřelil 103 gólů. Chceme vyhrát každé utkání a dostat se do play-off. Kdo bude dávat góly, není důležité. Kosticin po tréninku také zavzpomínal na české spoluhráče, hlavně před lety v Montrealu, jich potkal dost. Tomáš Plikánec, Hamrlík, Špaček. Hráli jsme spolu, jsou to dobří kluci. Už jsem se taky potkal s Bulisem. Same team. No a co Kosticin s Barulinem chtějí v Pardubicích získat? Zlaté medaile. Zlaté medaile. Martin Tomajdes, CNN Prima News.